Nasyť českou rockovou scénou. Rock Music. Pořad Rock Music vám přináší Fine Rock Music projekt. finerockmusic.cz. Klikni a vyber si svoji porci roku. Ahoj, jsme skoro v půlce prázdnin, tak doufám, že si je všichni užíváte v pohodě a já věřím, že k pohodě léta přispějeme i tímto dalším pokračováním pořadu Rock Music, ve kterým vám představím skupiny Beat Sisters a Plující. Od mikrofonu vás zdraví Klusovka. Mými prvními dnešními hosty jsou zpěvačka a kytaristka Áďa, basová kytaristka Wendy a kytarista Kuba, všichni ze skupiny Beat Sisters. Přátelé, vítejte v pořadu Rock Music. Ahoj. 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 Pojďme si na úvod říct, jak tahle ta kapela vůbec vznikla, protože já to musím předeslat jednu věc. Vy máte věkový průměr 16 let, což je až neuvěřitelný, jakou jste mi poslali muziku, kterou tu za chvilku uslyšíme. Tak jak jste se vlastně hledali, než jste se našli? Takže vlastně to bylo tak, že my se všichni známe od hodně raného dětství a nejdřív tak jsme byli tři holky, to znamená já, moje ségra, která hraje na bicí, a Wendy, která ještě hrála na kytaru vlastně, a z začátku úplně s náma byla ještě jedna holka, no a potom se přidal Kuba. A proč jste vzali vůbec chlapa mezi sebe, jako tři šikovní holky? Tak my jsme zpočátku chtěli být prostě holčičí kapela, ale Kuba byl tak dobrý, že jsme ho museli vzít. Jasně, rozumím tomu. Dáme si od vás teď písničku, která se jmenuje We Still Rock. Tak pojďme poslouchat. Skupina Beat Sister.
byla píseň We Still Rock od skupiny Beat Sisters. Se mnou tu sedí ve studiu Áďa, Wendy a Kuba z týhletý nadějný český rockový partičky z Berouna. A já už tu mám další otázku. Jste samouci na svoje nástroje nebo chodíte někam do škol, na kondice, k učitelům nějakým? Tak Áďa chodí na zpěv a na kytaru. Já chodím na basu do školy ke kytarovému učiteli, takže vlastně se částečně na tu basu učím sama a Kuba má super učitele na kytaru taky. Takže všichni chodíte se někam učit, abyste potom zvládali to, co jsme tady teďko slyšeli ve studiu. Je to tak? Je. Proč jste si ve svém věku vybrali vůbec jako svoji lásku? Rockovou muziku, to by mě teda zajímalo, protože spousta vašich vrstevníků poslouchá úplně jinou sračkojídní muziku. Tak je to proto, protože rodiče poslouchají takovouhle hudbu a my jsme vlastně na to odmala naučený a takováhle hudba se nám vždycky líbila a líbí, takže to asi jinak nebude. Co jste vnímali jako první dobrou muziku, když jste ve svém raném mládí začali vůbec muziku vnímat? Protože ten dar máte z hůry, ten talent je tady jasně, ten se nedá odiskutovat. Tak co jste nejdřív začali poslouchat? No tak start celý kapely začal na Beatles a i se od toho teda odvíjí náš název částečně. Ano, Beat si... Sisters, jasně, rozumím tomu. Kubo, co ty si poslouchal jako první rockový věci? No tak já jsem byl samozřejmě přes Guns N' Roses, slash to je jasně můj idol. Guns N' Roses, AC/DC, Iron Maiden, tady prostě tyhle ty rockový klasiky a to bylo moje, no, přes celý dětství. Kdo u vás skládá tuhle tu vaši muziku a kdo se věnuje textům? Je to všechno vaše autorský, tak kdo si veme slovo? No, tak asi já, i když teda teď poslední písničku Cut It Out složili převážně holky, ne převážně, složili asi spíš holky jenom, já jsem se jenom přidal s kytarou, protože jsem nemohl být u toho, jak to skládali, jsme to měli jako jí nahnutý se studiem a jsme ji museli mít, ale jinak jsem skládal a hudbu i text jsem skládal já, no. Dobře, dáme další vaši pecku, protože hlavně od toho tu jsme, aby jsme si pouštili vaše první EPčko a já jsem pro tenhle ten moment vybral pecku, která se jmenuje Cut It Out. Tak já myslím, že můžeme zmačknout tlačítko play. Poslouchejme Beat Sisters. We'll be right back.
Posloucháte pořad Rock Music na rádiu Fine Rock Music. To byla Jízda od skupiny Beat Sisters, od skupiny, kde hrajou tři holky a jeden kluk. Říkám záměrně tři holky a jeden kluk, protože jejich věkový průměr je 16 let a to, co tady slyšíte, si nahráli opravdu sami. Jejich hlavou, rukama ve studiu, prostě takhle jim to hraje. My si to teďko hrajeme z vašeho debutového alba, to už jsem tu předeslal. Tak jak se vlastně jmenuje tenhle ten titul, váš první, ze kterého jste měli určitě velkou radost, že jo? Tak ono se to nějak ještě ani nějak moc nejmenuje, spíš bych to nazval takový EPčko, Bill Beat Sisters, EPčko 1. Nějaký název jsme ještě moc neřešili, bylo to takový rychlý, bylo to velký boom pro nás, že najednou se složila první písnička a už jeli další. Tak jsme z toho byli takový rozčekaný a vůbec jsme nad nějakým názvem alba nepřemýšleli. No tak příště nad tím přemýšlejte, protože já věřím, že to natočíte spousty, tak abyste v tom potom diskovaní nějakým způsobem nebo redaktoři, kteří dělají rokový pořady, u vás byli schopni zorientovat. Vy jste natočili teda 4 písničky, kolik jich máte ale celkově repertoáru, protože koncertně byste si asi se 4 písničkama nevystačili, že jo? Tak v repertoáru máme zatím pořád ve větší většině covery, ale myslím si, že tak 2 hodiny. Hrajete i Beatles? Hráli jsme. Hráli jste. A proč už teď ne? Přitvrdili jste dál, jsme, jasně. Ale to vůbec neznamená, že bychom neposlouchali nebo tak. Kde jste točili tohleto vaše EPčko? Myslím si, že má jako debut, váš debut, debut skupiny Beat Sisters, velmi dobrý sound. Co je na to? Děkujem moc, tak Nemáš zač teda vůbec. Natáčeli jsme ho u hrozně super člověka, u Pavla Marcova z Karlštejna. No a jasný. Hrozně jsme si to tam užili. Pomáhal tě Kubo Pavel s kytarou nějak, dával nějaký rady, protože on je i excelentní kytarista, že jo, co si budeme povídat? Je excelentní kytarista, ano, dával mi rady, jenom přece jenom na tu kytaru hraju už teda přes 3 roky, ale i Pavel prostě master v tomhle tom, tak mi dával rady, sola jsme dávali dohromady spolu, i když teda převážně byly moje, ale ty kosmetické úpravy to potřebovalo, aby to nebylo prostě tyš jenom takový lehonký, tak Pavel byl super v tomhle tom, opravdu mi pomohl a jeho rady si odnesu dál. Tak jasně, tak od toho tady ty lidi jsou, kteří už toho mají hodně za sebou, aby poradili dalším talentům z české rockové scény a Pavla bych zařadil právě do těch lidí, kteří tohleto jako velmi rádi asi řeší v tom studiu. Jak jste si užívali přímo to natáčení? Přišli jste do studia za Pavlem, teďko byl stres nebo ne, nebo jste tam přišli jako už jako my to dáme, jak to bylo? No tak my jsme tam přišli a jako takové naše očekávání od toho prvního, než se nahrajou ty písničky, bylo takové, že si sedneme, všechno nahrajeme a bude to hned v pohodě. Ono se to nakonec protáhlo, myslím, na týden. To není tak strašný, už 4 není, písniček. Není. No, není, ale bylo to super, jako Pavel byl hrozně kamarádský a byla tam taková jako vůbec ne tréma a nervozita. Tak já bych taky ještě odhadnul jednu věc, že Pavlovi se líbí krásný ženský, což je u vás úplně jasná záležitost, když ve vašem věku, jasně, rozumíme tomu, že jo, ale prostě tak, jo, to když se všechno spojí, tak to potom takhle krásně zafunguje. Další písničku od vás si pustíme, dostala název All I Want a já si myslím, že je úplně na místě si teďko zase zahrát vaši muziku. Tak souhlasíte s tím nebo k sakru, co? Krásný. I miss it up, and now we are breaking up. I know that you're gonna leave me, but all I say is don't forget me. These times are long, long maybe,
at a time I was wrong. I understand, may you will hate me, but all I want to say, don't leave me. I may want to make you cry, I may want to say goodbye, I promise God I will be fine, I never thought I'd really be mine. Sometimes when I looked at you, I'd seen the other half of mine. Sometimes when I talked to you, I'd heard what I wanted to hear. I've done some things I regret, I'd said some things that I should say. We had some bad days, paráda. První ryze česká rocková televizní hitparáda. Každý měsíc nový díl na televizi V1 a televizi Harmonie. Kompletní informace najdete na rockparada.cz. To byla píseň All I Want od skupiny Beat Sisters. Mými hosty jsou ještě stále Áďa, Wendy a Kuba. Z týhletý kapely, který je teprve v průměru 16 let, je to nádherný. Jak vám to jde koncertně? Koukal jsem na netu, že máte nějaké fotky z nějakých pódií už, tak jak si to užíváte? Wendy? No, já si hlavně užívám festivaly, to je pro mě úplně nejvíc super. A úplně záříš, to je úžasný. No. A jinak mě to teda hrozně moc baví na koncertech, no, je to super. Víte, ty lidi pod tím pódiem, když vám začnou fandit, co? Jo, nemli, když si začnou s vámi zpívat nějaké refrény, to je úplně super. Zůstanete jenom u anglických textů? Nebo přemýšlíte i o českých textech, aby si s vámi mohl zaspívat více publika? No, nepřemýšlíme, ona ta angličtina je teďkonc docela dost rozlezlá, tak to je v pohodě. To je pravda. Pozvete nás na nějaký nejbližší koncert váš? No, tak teď v srpnu budou nějaký akce, bude na Orlíku a určitě je všechno napsané na našem Facebooku. A od podzimu, tak po rozpadnutí kapely Simon Soul Charger se složila kapela Monkey Day Parade a od podzimu si má možná pojede měsíc a půl turné. Tak to vám držím palce, aby to vyšlo, protože to je pro rockery největší škola, to pódium. Ať jsou to kluby, nebo ať jsou to festivaly venku. Ty festivaly venku jsou příjemnější teda, aspoň z mý zkušenosti. Kam byste to chtěli s touhletou kapelou dotáhnout? Já vím, že je ta otázka ještě hodně předčasná u vás, ale přesto. Důležité je, abyste vydrželi co nejdýl v sestavě, ve který se vám bude dařit tvořit. Nějaký hadí mršiny vždycky odkopněte úplně pryč, jako klidně se pohádejte, ale zůstaňte spolu, protože to je jediná cesta, jak něčeho dosáhnout, vám můžu říct. Tak kam byste to chtěli dotlačit, tu vaší rokovou kárečku, teprve kárečku? No, asi úplně co nejdál, no. No, kam? Živit se tím? Jo, určitě. Jo, to by bylo... To by byl, myslím, úplně jako sen náš všech. No, nic jiného nedělat a věnovat se jenom té muzice. Přesně. Jasně. Po případě tomu malovat obrazy, psát knížky a tak dále. No, vím, jasně, rozumím tomu.
My Fight. Tak se jmenuje další pecka od vás. Tak pojďme poslouchat, to je ta čtvrtá, poslední z vašeho debutového EPčka. Jdeme poslouchat další skvost z české rockové scény, vážení a milí rockeři a rockeřice. Byla píseň My Fight od skupiny Beat Sisters, se kterou jsme si tu dneska povídali o jejich bytí a žití. Hlavně jsme si tu pustili muziku z jejich debutového alba, který je zatím bezejmenný, ale to nevadí. Uvidíme, jak vývoj téhletý kapely půjde dál a já vám velmi držím palce, aby se vám dařilo a mockrát vám děkuju za dnešní posezení v letním speciálu pořadu Rock Music. Mějte se krásně a zase někdy příště, až budete mít natočené něco novýho nebo videoklip a nebudete se stydět, tak mě to určitě pošlete, zajímáte mě. Tak zatím ahoj. Dobře, děkujem, ahoj. Čau. To byly Beat Sisters, teď si dáme píseň Nebe od skupiny From a potom dáme řeč o bytí a žití skupiny Plující. Tak vydržte s námi. Jsi výčet všech marných pokusů, výsledek v rovnicích mých dnů, klidná jak výstřely do spánku, nouzový východ z tajných snů.
Music napříč českou rockovou scénou. Každý čtvrtek od 6 hodin večer zde na rádiu Fine Rock Music. Mými dnešními dalšími hosty jsou Zuzana Lukášová, hrající na saxofon a klávesy, a zpěvák a kytarista Pavel Malina ze skupiny Plující z Pardubic. Zuzko a Pavle, vítejte v Rock Music. Děkujeme. Čau, čau. Čau. Na začátek bych se vás rád zeptal, jako většiny kapel, který za mnou přijedou poprvé, jak jste se vlastně dali dohromady se skupinou Plující, předchozí pomalu Plující, jestli se nepletu. Tak to je asi otázka na Pavla. Pavle, pojď. No, ono to začalo před 15 lety. No. A je to hrozně dlouhá historie, která nemá cenu jakoby rozvádět. Nicméně spíš jsme pak byli známější jako Pomalu Plující. A došlo tam k nějakému žánrovým neschodám. A kytarista si založil jinou kapelu a pak jsme potkali Zuzku, Richarda, Píta a bylo to. Jsme jenom Plující. No. Noc a den se jmenuje písnička, kterou si tu od vás pustíme jako první. To je taková, abych ji označil, pohodová letní pohodovka. Co, Pavle, Zuzko? No, může to být pohodovka, pro nás je to melancholická písnička a hlavně je to jediná písnička z toho štresinglu, kterou nemáme otextovanou jenom my, protože nám s ním pomáhal Tomáš Roreček. Tak jo, jdeme poslouchat. Noc a den Plující. Život je hra, ale kdo z nás je dobrý hráč? Co se nevzdá, má sílu a je rváč. Cizí osudy zvou, tak snad se nestrátím. Chvíli půjdeme tmou, pak se to v dobrý obrátí. Život je kra, na který můžem kam si plout. Nevinná hra, podivný příběh plný pout. Pořád beru si svou, tak snad se nestratím. Chvíli prý půjdeme tmou, pak se to v dobrý obrátí. Čeká nás noce, den, naše těla je kreslí skýny. Voláš je o pomoc, uvidíme, co bude dál.
Music! Dozněla nám píseň s názvem Noc a den od skupiny Plující. Mými hosty jsou právě teď Zuzka a Pavel z kapely Plující. A já se ptám dál, Noc a den se jmenuje taky vaše EPčko, letošní, nový, úplně žavý. Tak kde jste ho natáčeli? Zuzka neví. Tak bylo to na Seči, studio Benas, umíle Sládka, kde už jsme vlastně točili náš první demáč Pomalu Plující. A míchal nám to Pavel Bohatej, de facto zvukař ze Sona. Známe se s Pavlem, ano, ten je výborný. Proto ten zvuk taky, že jo? Proto ten zvuk a myslím si, že i proto ta nálada, protože nám pomohli s nějakýma klávesama na spotkách a celkově to nějak slepit. Hrozně šikovný a fajn kluk. Jak jste si vůbec užívali to natáčení tady toho EPčka? Nový materiál, nová práce, s novejma lidma vlastně prakticky, tady se Zuzkou, tak byly i mejdány po frekvencích? Mejdány moc nebyly. Mejdány bývají spíš po zkouškách, protože tam bylo málo času a většina lidí od nás už má de facto rodinu, takže nemá tolik času něco takového provozovat, ale my si to vynahradíme vždycky jednou za čas. Pojďme k vaší diskografii. Kolik toho má vlastně kapela, když se vrátíme i do minulosti, jakože Pomalu Plující, celkem natočeno, protože těch titulů je víc, že jo? No, tak jak jste byli plní? Pavel. Dali jsme jedno demo někdy v roce 2013, pak jsme natočili single v roce 2015 v Sonu, k kterému jsme natáčeli klip a tam jsme vlastně poznali Zuzku. Mm-hmm. Dobře, Zuzko, jak se ti hraje v kapele Plující tady s chlapama, jako jediná ženská v kapele, zrzavá, krásná? Ano, velmi příjemně, je to super spolupráce, kluci jsou fajn a je to dobrý. Je to dobrý, dobře. Další píseň, kterou si tu pustíme z vašeho EPčka, který dostalo název Noc a den, tak ta se jmenuje Jeden den. Řekneme k ní něco, týhletý písničce, Pavle? Je, tak ta vypovídá o nějaký mojí životní etapě s jednou slečnou. Je to taková zpověď, písnička pro holku prostě, po 8 letech rozchod. A takže zamilovaný text? No, je to víceméně o tom, letos svatba. Ano, tak gratuluju. A já si myslím, že se tady těm letním dnům takováhle pecka absolutně hodí. Jdeme poslouchat dneska po druhý Plující a jejich píseň Jeden den. Někdy se to sejde, že si myslí, že to dál už nejde, že už jsi na druhý straně, ale nevíš jak dál, že všechny slzy byly uroněný moc brzy. A navíc pro toho, kdo o to nestál, začíná ráno další podivnej den. A ty máš v očích výraz, jak kdybys nechtěla už někdy vstát. Promiň dámo, že tady ještě jsem, ale já se o tebe budu rvát. Trvá to všechno i o ty tvoje slzy. Proč nám všechno uteklo, víš, jak mě to teď mrzí. Uvidíš, že zítra snad už bude líp. Ještě jeden den, než hvězdy na dobro zhasnou, sejdem se v Saint-Germain, jenom ty a já. A odletíme všem skrz naši zem tak krásnou. A všechno, co chcem, nám k nohu padá. Sám na sebe vinu za všechno, co se stalo, nepřálo nám, ty to víš, stav bez naděje, netuším, co se děje, tak pojď se posunout dál. Všechny míce ty byly ostrý jako břity, místo abych dával štěstí, tak jsem ti jenom srdce rval, ale teď tuším, vál.
ještě jeden den, než hvězdy na dobro zhasnou, sejdem se v Saint Germain, jenom ty a já, a odletíme všem skrz naši zem tak krásnou, a všechno, co chcem, nám k nům padá. Posloucháte pořad Rock Music na rádiu Fine Rock Music. Jeden den, tak se jmenovala píseň, která nám právě dozněla, je z nejnovějšího EPčka skupiny Plující, pocházející z Pardubic. Od mikrofonu vás zdraví Kůsovka, mými hosty jsou právě teď Zuzka Lukášová a Pavel Malina ze skupiny Plující. Kdo u vás skládá muziku, Pavle? Tak většinou písní dělám já. S tím, že vlastně jsem si to myslel. Třeba ten single Noc a den tak vzniknul vlastně na Pítovi náměty. Ona ta kytara, si myslím, že je znát, že není česká. Píte Angličan, který žije teďka asi třetím nebo čtvrtým rokem v Česku. Doufám, že nás neopustí, že se mu tady bude líbit a zůstane. Ano, myslíš tím, že ta kytara má trošku jinou aranž, jiný myšlení v aranži? Myslím si, že rozhodně, jako není to takový pravidelný umcáca, co se v Čechách dělá, je to trošičku jiný, je tam cítit prostě ten britský popík. Ano. Zuzko, ty se taky podílíš na skládání muziky, teďko v současné době u kapely Plující, skládáš si svoje party, co se týká saxofonu sama, nebo ti to kluci úplně jasně diktujou, jako budeš to hrát takhle a šmidra? Ne, to rozhodně ne. Kluci mi dávají absolutně volnou ruku a když vymyslím nějaký riff a líbí se to a hodí se to tam, tak se shodneme a vymýšlím si to sama, víceméně jako jo. Mluvíš taky do aranží třeba, do kompozic, když to přinese Pavel, jako dalo by se říct hotový, jako takhle by to nějak mělo být? No občas, ale to vždycky tak jako rozebíráme všichni na zkoušce a tak nějak se shodujeme. Takže tady v tom jste demokrati, jo? Jo, u některých věcí jo, u některých věcí rozhodně. Pojďme si říct vaše úspěchy, Pavle, to je asi zase na tebe, viď? Protože ty jsi zakladatelem kapely. No úspěchy, jako Plující je úspěch, že jsme udělali prostě po tom roce nějaký čtyřpísňový EPčko. To si myslím, že úspěch je, protože zase tak často se na těch zkouškách nepotkáváme. A jinak ty předchozí, co byly zpomalu Plující, ty už jsou dávno zapomenutý, ale... Jasně, rozumím. Zuzko, co ty si ráda poslechneš, když máš chvilku čas? Teďko v létě je toho času, předpokládám, víc, že jo? Tak když se jdeš opalovat, jo, vyvalit šumky pěkně k vodě, tak co máš v přehrávači? To je strašně těžká otázka, když se to nezdá, tak já nikdy nevím, co mám odpovědět. Ale první třeba, co mě napadne, jelikož jsem saxofonistka, tak mám ráda jazz a swing a tadyhle ten styl hudby. Takže třeba... Můžeš Stinga třeba? Stinga určitě. Že jo, Petra Gabriela. Jo, znám, taky ráda poslouchám. Jo, a z té současné doby máš nějakého guru, prostě kapela, která kdyby tady zahrála, tak by si určitě musela na ten koncert jít, nenechala si to ujít. Je jich zase strašně moc. Nedokážu říct jako jednu konkrétní. Jak je to, Pavle, u tebe? Prosím tě, koho ty máš rád ze světové rockové scény nebo rock popové scény? Pro mě jako Coldplay. Světová scéna. Coldplay ani tak ne, spíš System of Down mě jeden čas bavili. Ano, ale, to je jako, ale složitá muzika. To je složitá muzika, no, ale hrozně dobře zaranžovaná. Prolínají se tam krásně jako různý hudební styly a ve finále z toho vzniká takový krásný crossover s hodně velkým přesahem do popu, s popovýma refrénama, což je fakt jako baví. To je pravda, no. A v Čechách jednoznačně David Koller, to jako můžu říct, že ne, že ho mám rád, ale že ho miluju. Vrátím se, tak se jmenuje další písnička z vašeho nového EPčka.
tak já myslím, že když zmačkneme play, že tím nic nezvojtíme. Vážení přátelé, jste stejného názoru jako já. Zuzko, co? Rozhodně. Tak pojďme poslouchat Plující. Čekáš na zázrak. Tělo se třese zimou podzimní. Slunce už na zem jen občas zasvítí. Vrátí se, to je píseň, která nám tu právě dozněla, je od skupiny Plující. Mými hosty jsou ještě stále Zuzka Lukášová a Pavel Malina. Jak to vypadá s vaší videografií, když to tak nazvu? Pavle, má skupina Plující v současné sestavě nějaký videoklip a pokud jo, tak kde ho můžeme vidět? V současné sestavě ještě nic nemáme. Chystáme se točit dva klipy. Jeden, který bude takovou nezvyklou metodou stop motion. Bude to skládaný z fotek, které budou realizovaný jakoby v krátkých časových intervalech po sobě a daný pak do nějaký vlastně videosmyčky. A jeden videoklip hraný, ale zatím se nám to trochu táhne. Táhne.
I finančně se to tahne? Tak o penězích taky. To je taky, ale spíš to je teď o tom, že chceme udělat dobrý režisérský náměr. Scénář dobrý a vědět, jak mají vypadat ty jednotlivý záběry, takže jenom přemýšlení nad tímhle prostě zabere strašně moc času. Jasně. Máš někoho vytipovaného, kdo u nás točí jako dobře videoklipy, kdo by tu vaši náladu, tam jde u vás jde hlavně o to vystihnout tu náladu do toho obrázku. A to je to těžký u vás. Lidí tady je hromada, s kterýma bychom chtěli dělat, ale to už je pak jako o velkých penězích. No. Mě by třeba bavil jako Michal Kudláček z Pardubic, který o něm teďka už není slyšet, ale dělal videoklip Voda živá pro Anetu Langerovou tenkrát. Tak to je hodně dobrý. Který byl fakt jako hodně dobrý, ale jak říkám, to není úplně v našich jako finančních možnostech. A Michale Kurňa, jestli nás slyšíš. Tak to nějak s nima pořeš, teď všechno nemusí být za mega prachy, nebo jo, myslíš, jako no, udělej jim klip, Michale. No. Díky. No. Jaký jsou další plány kapely Plující, protože máte dobře našlápnuto teďko od změny toho názvu, pouze na Plující, máte dobrý set, jste dobří muzikanti, tak co dál? Zuzko, třeba ty, co bys si přála? No, co bys si přála s kapelou Plující jako? Já bych si přála hodně hrát, jezdit na koncerty, potom rozhodně teda udělat ten videoklip, o kterém jsme se bavili, no a prostě dál to pořád někam tlačit a pokračovat, hlavně si nerozpadnout. Tak to je podstata každý kapely vydržet, no. Koncerty si tady teďko zmínila, tak nejbližší vaše koncerty, já jsem koukal do vašich stránek, a tam jsem našel. 5.8. srpna teda, Studnice. Co to je za akci? A Studnice Fest je taková regionální přehlídka kapel, která měla docela dobrou návštěvnost v předchozích letech. Před 5 lety byl poslední ročník, pořádají to moji kamarádi z Pardubic, Kuba Balada a další, takže tímhle zdravím. A po 5 letech se rozhodli, že to zopakujou a budou pokusit se navázat na tu tradici, která tam vznikla. 12.8. hrajete na zámku. Ptám se, na jakým a s kým? A je to na Pardubickém zámku a hrajeme tam s našima kamarádama ze skupiny Zuzo. Ty nevíš, liď? Takže Sabráš. Ano, Sabráš. Tak je to napsané. Zuzo, ty máš mezery ve vzdělání skupiny Plující. Ale... Já samozřejmě znám Sabráš, jenom jsem nevěděl, že s náma hraju. Dobře, Zakletá, tak se jmenuje další a poslední písnička, kterou si tu pustíme z vašeho novýho EPčka a to jsou vlastně všechny ty 4, že jo? Který jste natočili. Tak jo, tak jdeme na Zakletou. Nebo za Zakletou, za Zakletou. We'll be right back.
nějaký pocit, jako že jsme zakletí. Vás najdeme na netu. Máte vlastní doménu? Třeba jako máme plující. Doménu plující.cz. A tam jsou rozcestníky na sociální sítě, nebo jak to je? Je to prolinkovaný hlavně na Facebook Benzone. A ten web není v tuhle chvíli aktuální, jsou tam ještě staré fotky, ke kterým se taky chystáme snad v průběhu léta doplnit v aktuální sestavě, a většinu, de facto všechny novinky jsou na Facebooku. Dobře, já vám moc krát děkuju, Zuzko. Tobě i tobě, Pavle, za dnešní příjemné posezení s vaší příjemnou muzikou. Nemusí to pořád dunět, že jo, jako na kreslených kytarách. Může to být i takhle kultivovaně udělaná rockpopová muzika. A ať se vám daří, no, až budete mít nový videoklip nebo něco, tak dejte vědět. Mějte se krásně, ahoj. Děkujeme, ahoj. To je pro dnešek všechno. Příští týden frčíme dál s dalším letním speciálem, do kterého přijali pozvání Zdeněk Ota, pořadatel festivalu Rock of Sacká, Ondra Marek, líder skupiny Roxor, a další fest Rockové sady přijede představit Honza Zmrzlý. Od mixu se s váma loučí jako vždy Honza Dočekal, od mikrofonu se s váma loučí jako vždy Kůsovka a vážené rockeřice, rockeři, popřípadě i rockerčata. Už teď se na vás těším zas příště v dalším letním speciálu. Tak za 167 hodin. Ahoň! Pořad Rock Music vám přináší Fine Rock Music projekt finerockmusic.cz. Klikni a vyber si svoji porci roku. Českou rockovou scénou Rock Music.